Jihočeský kraj je jedním z turisticky nejatraktivnějších krajů České republiky. V loni se na jihu Čech ubytovalo 1 800 000 hostů, kteří zde strávili téměř 4,5 milionu nocí. Pandemie tady však podle odhadů způsobila ztráty vyšší než 3 miliardy korun. Ohroženo je přes 10 000 pracovních míst. Kraj se rozhodl nečekat a podpořit turistický ruch sám. Jak? Na to jsme se zeptali jihočeské hejtmanky Ivany Stráské. Dobrý den, paní hejtmanko. Vy jste si nechali v dubnu zpracovat odbornou analýzu, podle které budou ztráty z cestovního ruchu jenom v jihočeském kraji zhruba 3,4 miliardy korun s tím, že skoro 12 000 pracovních míst je ohroženo. To rozvolňování nicméně probíhá malinko rychleji, než se předpokládalo. Jaké tedy aktuálně předpokládáte ztráty z toho turistického ruchu? Já musím říct, že ta analýza byla zpracována varianta, to znamená úplně černé, která nepředpokládala ani letní sezónu, a pak z takové té střední, a my se pohybujeme v té nejoptimističtější. A tahle ta čísla, která vy říkáte, jsou vlastně varianta ta optimistická. To je ohroženo 4300 míst v cestovním ruchu, pracovních míst, a samozřejmě ztráty se mohou pohybovat někde kolem 3 miliard korun. Je třeba říct, že v cestovním ruchu v Jihočeském kraji těch ohrožených míst by mohlo být daleko více, z těch celkem 17 tisíc, ještě nějakých dalších 9 tisíc, takže ono se potom pohybujeme někde kolem těch 13 tisíc pracovních míst. Vy jste se rozhodli nečekat na stát a podpořit cestovní ruch ve vašem kraji z vlastního rozpočtu s tím, že na to hodláte vyčlenit 30 milionů korun. Jak to bude přesně fungovat? Jak ta podpora bude fungovat? My jsme hledali způsob, jak přesvědčit obyvatele České republiky, že jižní Čechy jsou tím správným místem pro strávení nejenom letní dovolené. A ten náš slogan byl vlastně připravován dávno předtím, než přišel koronavirus, jižní Čechy opravdová láska. A já si myslím, že to opravdová láska je. Nicméně i láska někdy kouká na kapsu. A tak jsme začali hledat takové ty motivační prvky. Ten program má dvě opatření. Tím prvním v hodnotě zhruba 9,5 milionů korun je vlastně možnost polovičního vstupného, pokud jsem v jižních Čechách jako nocležník, strávím tady prostě nejenom své dny, ale i své noci jako turista, tak pro krajská zařízení a připojují se k tomu i některé další atraktivity turistické, mám 50% slevu. To je to první opatření. To druhé opatření je korisejší, týká se to lidí, kteří přijedou na svou dovolenou, stráví tady, a to se ještě bude ten parametr upřesňovat v práci pracovní skupiny, která byla navržena minimálně asi 3 noci a maximálně 7, a tam je podpora 30% z ceny toho penzionu nebo hotelu na lůžko, anebo 300 korun na hlavu maximálně. My tím, že to má dva parametry, chceme omezit vlastně takové to úplně luxusní ubytování, aby to nebylo až tak zajímavé, a zase ne úplně ty služby, které nezaměstnávají lidi. Nám jde o to, abychom podpořili zaměstnanost. Takže proto tenhle program jde o příjmy z cestovního ruchu. Vždycky říkali naši předkové a moje babička, že ty peníze se okotí. Takže ty peníze, které se dostanou tady v jižních Čechách do cestovního ruchu, ať už formou platby za ubytování nebo formou návštěv různých turistických atraktivních míst, tím, že si tady dám oběd, že prostě udělám výlet, zaplatím dopravu a tak dál, tak tím se vlastně ty prostředky vracejí do ekonomiky, a pro jižní Čechy je turistický ruch jednou z významných jedním z významných příjmových zdrojů. Jak to budete těm turistům zpětně vyplácet? Máte už v tom jasno, jestli to bude na základě předložení účtenky nebo přímo v tom daném místě dostane ten turista slevu? Už to víte? Ano, víme, ten systém je vymyšlený.
bude to systém poukazů, tedy voucherů. Ti lidé se přihlásí na portál, který tuhle tu službu bude nabízet, zaregistrují se a tam dostanou informaci o tom, že jakmile jsou prostě ubytováni v tom příslušném místě, tak vlastně ten rozdíl té ceny bude hrazen ne jako do kasy toho člověka, ale do kasy toho hotelu. Kdy to spustíte? Už máte jasno a chystáte k tomu nějakou mediální kampaň? To určitě, bez ní to nepůjde, nicméně já musím říct, že poté, co jsme to projednávali na zastupitelstvu a ta informace se do médií dostala, tak já už jsem dostala řadu mailů, kdy mě lidé píší, co mají dělat, že chtějí strávit dovolenou v Jižních Čechách, že mají zájem. Je to samozřejmě i pro Jihočechy, protože i doma je dovolená hezká. A my bychom to chtěli spustit na konci druhého týdne v červnu. 4. června je rada, která by to podle mého názoru, tak jak jsme to načasovali, měla požehnat tenhle ten program. Teď dopracuje pracovní skupina ty parametry úplně do detailu, protože se tam vyskytly, když to tvoříte, tak si kladete různé otázky a co jako to může ještě přinést, jak se to může vyvinout, na co kdo přijde, protože my Češi jsme bystři v obcházení pravidel, jak to zastupujeme, aby prostě to nevybral všechno, celou tu alokaci, jeden jediný ubytovací segment. Prostě tohle to všechno ještě musíme dopracovat, i když jako nějaký nástin těch parametrů máme jasný, zastupitelstvo ho schválilo a pak bychom to chtěli pustit ven, jde nám o letní sezónu, ale jde nám i o podzimní sezónu. Vy jste zdůraznila, že se to týká jak pro Jihočechy, tak i pro lidi, kteří míří do Jižních Čech, to znamená pro lidi, turisty z celé republiky. Někde v médiích jsem registrovala, že to má být právě pro Jihočechy, takže není to tak. Je to skutečně pro všechny, kteří stráví dovolenou v Jižních Čechách. Ano, samozřejmě, a je to pro rodiny s dětmi. To je třeba zdůraznit. My chceme podporit rodinnou rekreaci. Nám jde o to, aby rodina přijela do Jižních Čech. To znamená, jednotlivci o tuto slevu žádat nemohou? Zřejmě to tak bude. Budou to parametry pro rodiny. Mm-hmm. Jste připraveni případně zvýšit tuto částku, kterou do tohoto segmentu chcete nasypat? My jsme si vědomi, že těch 30 milionů je na 100 000 přenocování. Zdá se to velká částka, ale vzhledem k tomu, že ten počet přenocování je x násobně vyšší v Jižních Čechách, tak se může stát, že se budeme bavit i o tom, zda tuto částku ještě povýšíme. Uvidíme, jak rychle bude vybrána, jaký zájem o to bude. Bude se celý ten projekt vyvíjet v čase. Ono, ty dnešní časy jsou takové turbulentní a setkáváme se s jevy, které bychom nepředpokládali, tak já doufám, že nás žádný takový nezaskočí. Stát, tedy Ministerstvo pro místní rozvoj, avizovala také podporu českého turistického ruchu formou voucheru. Budete to nějak se státem koordinovat, nebo to bude systém, který bude zcela nezávislý na tady tomto? Tak jak uvažovali Ministerstvo pro místní rozvoj a Czech Tourism tu podporu, tak má jako trochu jiné parametry než ta naše jihočeská. A zatím, pokud vím, se to nepohnulo, není to ve fázi nějakého rychlého schválení, takže si myslím, že budeme rychlejší. Takže vám jde o to prostě rychle to spustit, rychle to nastartovat tak, aby už lidé přijížděli do Jižních Čech a utráceli u vás peníze. Samozřejmě. My jsme dneska měli pravidelnou videokonferenci s Rolním Rakouskem. Se potkáváme po celou dobu koronavirové krize. Slovo potkáváme zní teda divně, když jde o videokonferenci, ale takhle spolu mluvíme a už to bereme skoro jako setkání. A bavili jsme se i o cestovním ruchu, o tom, že ty turistické cíle jsou na obou stranách hranic a chceme spolupracovat samozřejmě i s Rakušany. I oni vnímají velmi, velmi citlivě to, že je potřeba nastartovat turistiku, cestovní ruch a že je to pro určité oblasti životně důležité, stejně tak jako my. Czech Tourism zdůrazňoval, že jim půjde zejména o podporu takových těch méně známých turistických míst. Chcete to také cílit na určitá méně známá místa? Budete podporovat i takové ty stálice turistické, jako třeba a Český Krumlov? Budeme podporovat i turistické stálice, protože, řekne se třeba, Český Krumlov nepotřebuje, ale Český Krumlov potřebuje v téhle chvíli, kdy vlastně nastal výpadek těch obvyklých turistů. Stejně tak na Lipensku jsou vyprodané
znamená třeba ta soukromá ubytování, ale hotely vyprodáno nemají a právě ty jsou těmi zaměstnavateli. Podnikatelé v cestovním ruchu jsou samozřejmě asi nejvíce postižení, nicméně postižení jsou i další podnikatelé ve službách jako kadeřníci, maséři, majitelé obchodu a tak dál. Připravujete i pro ně nějaké programy pomoci? My jsme o tomhletom uvažovali, dokonce jsme ten materiál měli připravený, nicméně přišla vláda s těmi podporami a já si myslím, že nelze podpořit úplně všechny, byť jsem si vědoma toho, že někteří na to, taky restaurace musíme vyjmenovat, restaurační provozy, někteří na tu situaci s koronavirem doplatili více, někteří méně. Já si myslím, že teď je to i trošku otázka naší národní sounáležitosti, abychom jaksi ten výpadek, který jsme u těch svých oblíbených, ať řeknu restaurací, nebo u těch svých oblíbených kadeřníků měli nějakým způsobem dohnali. Co byste tedy vzkázala všem těm, kteří uvažují o dovolené v jižních Čechách? Já si myslím, že jednou jedinou větu. Jižní Čechy jsou opravdu láska. Paní hejtmanko, já vám moc děkuji za rozhovor a přeji hodně štěstí. Naschledanou. Naschledanou a hezký den.